vítejte v Ostravě. Dneska vám ukážeme, co je ve městě nového. Navštívíme nové podniky v Porubě, na jihu i v centru. Prvním místem je kavárna Ruk, která je v Porubě přímo na hlavní třídě. Je to kavárna umístěná v hezkém kulturním prostoru a my jsme tam ještě nebyli, když to půjdeme zkontrolovat. Kavárna Rub je nádherný malý prostor. Prozatím tady kromě nás nikdo není, takže vás tady všechny zveme, abyste sem zašli na dobrou kávu z populární ostravské pražírny Laura. Je to zároveň malý galerijní prostor, takže si tady můžete zakoupit obrazy nebo jiné umění, koupit se tu dá i oblečení z recyklovaných materiálů, no a obecně tady posedíte ve velmi útulném prostředí. Já v Porubě pořád čekám na pořádnou kavárenskou revoluci a toto místo společně s kavárnou Meraki trošku níže na hlavní třídě si myslím, že jsou začátkem tohoto trendu. Takže se těším na další příspěvky pro kavárenskou kulturu v Porubě. Zároveň se neustále dostáváme do debat, když se bavíme o mrtvém centru, jestli náhodou ti lidé nejsou právě v Porubě. My tady jsme v pátek a já můžu potvrdit, že na hlavní třídě je poměrně živo. Takže jsme se shodli na tom, že za životem musíte do Poruby. Teď se přesuneme na jih. Dáme si tam pořádnou baštu. Co se mi moc nelíbí, je, že z kavárny vstupujete přímo do silnice, což je z hlediska urbanismu nedotažené a je to i nebezpečné. Jsme na jihu. Často nám říkáte, ať tady natáčíme, že vám chybí epizody z tohoto legendárního ostravského sídliště, megasídliště. Tak jsme tady a vyzkoušíme výborné hudbistro, které má burgery, hrancle a další výborné věci. Jdeme na to. Kromě burgerů a hranolek mají extra sosy, které si tu můžete zakoupit. Na hudbistru se mění, že ze škaredého hladového okna udělali pěkné hladové okno. Hezky to obložili dřevem, je to tady moc sympatické a oživilo to sídliště. Doufáme, že takových věcí se tady bude objevovat víc. Jihu moc faní. Než se do tohohle šťavnatého burgeru úplně zakousnu, tak tohle místo najdete na zastávce Hrabůvka Kostel. Přijedete sem jedničkou z centra jednoduché Hrabůvka Kostel hudbistro. Dobrý. Ještě než se z jihu přesuneme do centra, odskočili jsme se podívat na novou pobočku Los Capolitos, která tady přednedávnem vznikla. Los Capolitos je původně z Frýdku místku a my jsme rádi, že kromě centra a Poruby teď má svoji franšízu i právě na jihu, protože tady to sídliště takových věcí potřebuje co nejvíc. Los Capolitos s Radekastovnou jsou v moderně opravené budově. A když se podíváte jenom o kousek vedle, tak ten kontrast nemůže být větší. A já doufám, že tady čím dál více míst bude vypadat jako z 21. století a ne jako z roku 1985. Jsme zpět v centru, kterému pravidelně nadržujeme, konkrétně v Newtownu, a jdeme se podívat do kavárny jménem Napečeno, která otevřela před několika týdny. Do kavárny Napečeno jsme dorazili těsně před šestou a tak jsem měl štěstí, že mi slečna vydělala kafe. Toto je bezkofejnová káva, o které panuje mýtus, že chutná hůř než ta s kofejnem, ale není to pravda. Kavárna je přímo v Nová Karolina parku a mají tady branče od 7 od rána až do 3 odpoledne, což je na Ostravu dobrý počin. Určitě se sem tedy stavte. Od nás je to pro dnešek už všechno. Vy nám do komentářů dejte vědět, pokud jsou v Ostravě nebo okolí jiné vynikající nové podniky, o kterých nevíme, a my se tam určitě stavíme. Dejte nám like, odběr, sdílejte video mezi své známé, uvidíme se zase příště.